What's up, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady opět s Tomášem, čau Tomáši. Dala, čau. Vítejte u dalšího skill testu, dneska hrajeme zase od našeho oblíbeného autora, který udělal už i hard skill test 1, ale Tomáš říkal, že se chce první rozcvičit a dát si easy skill test. Kámo, protože... ty jsi mě vyslyšel, že jo? Ano. Jak jsem říkal, že bych chtěl nějaký skill test s miničkem nebo s něčím, kámo, tak tohle jakoby není úplně miničko, ale... Ale je to smartík. Je to konečně smartík aspoň, wow. No, je to tak. Wow. Pěkně. Kámo, vážně je tohle easy skill test? Je to easy skill test, Tomáši. Tady to je všechno jenom o timingu, Tomáši. Ne, jo, okej. Okay. Všechno jenom o timingu, ale má to 25 checkpointů a vypadá to, že to je poměrně jednoduché, takže by to nemělo být problém. Já jsem chtěl původně natočit ten hard skill test, ale Tomáže, kámo. To bude těžký. No tak jako sorry, ale tam byl challenge na 30 minut. Ale bylo tam napsaný, že to můžeš zkusit i ty, Tomáši. No dobrý, a tak zkusit to můžu, ale bude mi to trvat třeba hodinu, že jo? To ne jako. No to jo, takhle, kdo říká, že bys to vůbec dojel, že jo? No, to je... Mně líbí se mi... No jasně, mně se tady líbí by the way to zapojení těch jako... Těch větráků, nebo... Větráků, kam? No ne větráků, ty víš, co myslím, Tomáši, těchto těch větrných elektráren. To je to slovo, o kterém jsem mluvil, Tak jo. Hele, zatím to je fakt easy skill test, Tomáši. Tady, jakoby, je to naprosto primitivní. Ježiška! Ano. Co se děje? Já jsem půl hodiny rovnám na té platformě, abych z ní nespadl. Ano. A pak najedu na ten roh, že to jako katnu ten roh, ne, já zatočím a spadnu. Ano. Prostě. Prostě jsem zatočil třeba o 10 metrů dřív, než jsem měl kam. Jako já můžu jít samozřejmě na tebe čekat, ale myslím si, že tvůj rozestup ještě není tak velký. Kolika ty máš ček? Já jsem na 7. 3. Tomáši, ty jsi o 4 checkpointy vzadu? No jako takhle, já nevím, jak často tu checkpointy jsou. Jako ze začátku mi přišlo, že těch checkpointů docela hodně právě, že bych čekal, že jich bude míň, víš? No to jo, tebe potrápily jako ty větráky, nebo jako co se děje? No, ne, ty platformičky, no, trošku spadnou dva. Kamo, já jsem fakt, to auto nebrzdí. Já jsem prostě teď normálně sjel, se kamo jel nahoře a prostě jsem najednou sjel. Před checkpointem jsem vážně, sjel. Vážně, Tomáši. Dobrý, v pohodě, já si tady počkám. Já, no, počkej si, já si tady dám snídaní. Hej. A možná, Tomáši, možná bych mohl poděkovat dnešnímu sponzorovi tohoto GTAčka, kterým je Mana, protože všichni možná víte, nebo někteří, co koukáte na moje streamy, že občas večeřím tady tu věc. Je to čokoládová Mana a je to strašně super věc, když nestíháte jíst normální jídlo, ale prostě to jídlo vypijete. Pro vegetariány a vegany je to 100% rostlinný, což teda není pro mě ta nejdůležitější vlastnost. Pro mě je důležitý, že tady z té lahvičky se normálně dokážu nasytit a je to o dost lepší, než když bych si při streamu dal nějaký junk food. So good and tasty. Mana vydala novou generaci Mana Mark 6, kterou vylepšili o 4 nové druhy proteinu, 3 druhy vlákniny a spoustu dalšího. Mimo jiné má taky méně kalorií, což znamená, že je jemnější a chutná lépe, ale pořád tě to zasytí úplně stejně. Nice. Takže ještě jednou díky moc Maně za sponzorování tohoto videa. Pokud vás zajímá víc, odkaz najdete dole v popisu. A my jdeme zjistit, jestli tady Tomáš už je. Tomáši? Jo, no to... A Tomáš tady už je. Tomáš tady už je. Krásně to vyšlo. Je. Ideálka. No ale víš co? Tomáš, víš co je nejhorší? Já jsem místo toho, abych se teď reálně napil a tím pádem najedl, ti tady o tom povídal. A teď mám pořád hlad, protože jsem ještě nesnídal. Wow. Nedá se ale jaká je tvoje oblíbená Mana, kámo? Já jsem to třeba nikdy nepil, podle mě asi. Ty jsi to nikdy nepil, já mám fakt rád čokoládovou. Je tady jako několik druhů, ale já mám prostě rád tu čokoládovou. Mm-hmm. To je taková jakoby za mě nejvíc tasty. Tomáši? Ano. Zatím to je pořád easy. Tady musíš akorát jít do místa, že jo, kam opět patříš. Což je? Do kontejneru. Wow. Mm-hmm. Okay. Tak pojď. Good joik. Líbí kdo se tady čoukista? Kdo je tu šprývář? Ne. Já potřebuji šťouk, Tomáši. Tohle auto je tak úžasný, kámo, v tom, jak je lehoučký, že ty prostě, když padáš a jsi na jednom kole, tak ano. Dáš mid-air control a vyrovnáš to prostě. Já jsem teď nedávno jel skill test a ten byl jako s nějakým obrovským nákladňákem a já tam musel udělat přehoz a to bylo naprosto příšerný. To jako, s nákladňákem ten... přehoz. Jo. Ten přehoz, který neumím udělat z XA20, tam je, promiň.
Ne, dobrý, dobrý. 21 si dělal s nákladňákem, jo? Jo. Hezký, no. Tak to bych, kámo, asi hrál 3 hodiny mapu a pak bych to vzdal, předpokládám. Tomáš, ne. Počkej, já do toho ťukru. Zůstaň, ne, dobrý, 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 dobrý. Dám ti ťukec, dám ti ťukec. Vůbec, kámo, se ke mně nepřibliží. Dám ti ťukec, dám ti ťukec. Mě schodíš, dám ti ťukec, dám ti ťukec. Uklidni se, uklidni se. Tomáš, kámo, jeď. Teď si mě zastek. Kápeš, že... Tomáš, jeď, dobrý. Jeď. Kámo, jeď. Nemůžeš, Tomáš, nemůžeš tohle dělat, kámo, já se zaseknu o ten kontejner, chápeš to? Vydrž, rychlost je cesta. Vydrž, kámo, vteřinu, prostě. Dobrý. Nemám čas, pospíchám, nestíhám. Jedem. Přátelé, chvátám, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. No, a jsme v půlce, Tomáši, vidíš, ani no, to nebolelo. No tak dobrý, půlka už. Ani to nebolelo. Tak, ty. Come on. Promiň, Tomáši, já jsem nechtěl. Karma, kamaráde, karma. Ale uklidni se, jo, laskavě. Okay, víš, že to rád obě ze strany, kámo, nemusíš... Ne, ne, to musíš skrz. Rašovat. Nemusíš to rašovat. Tady podle mě rychlost je cesta, Tomáši. Ne, kámo, tady tě rozhoděj ty auta, to není rychlost cesta. Kámo, já jedu celkem rychle, jako přiměřeně rychle. Kámo, teď se spadlo, protože jsem zastavil. Dobře, jo, to bude tím. Ne, ne, reálně, to musíš šetřit. Jo, jasně, kámo, zastavil jsem, spadnul jsem. Full speed. Jenom ti chci říct, že jedu full speed a jestli tam zpomalíš. Další stejně by si spadlo, beru to pozitivně. Ne, kámo, tohle auto vyrovná. Kámo, tohle auto vyrovnáš, i když stojíš na vejfuku, ti říkám. Kámo, kam tě to odstřelilo? No, to máš full speed. Ne, kámo, jestli do mě ne... Dobrý, dobrý. Teď je to jako, já jsem tady možná trochu přeflexil. Sleduj, no, tak dělej, co je? Wow. Ještě nějaké otázky? Ještě otázky, nějaké otázky, Tomáši? Otázky, odpovědi? Udělám tady malý Q&A v tomhle videu. Malý Q&A v tomhle videu. A nemůže být full speed, kámo, to byla náhoda. Full speed. Gas. Kámo, kdybys to měl udělat znova, tak to nedáš teď. Kámo, kdybych nevzal ten checkpoint, tak bych to udělal znovu, ale reálně je to ta cesta, protože tam je to jedno blbý auto, do kterého ty musíš jet full speed, aby tě to přehodilo a pak musíš doufat. No, tak proto říkám, že ani nevíš, jak jsi to udělal, kam. No, Tomáši, to já jsem myslel, že jsem ti dostatečně ujel, ale já můžu reálně, já jsem ten plak na tu manu mohl udělat přímo tady na tom místě. Přímo tady na tom místě, Tomáši, protože tady asi ještě budeš chvíli zaseklej. No nic, já se jdu podívat dál. Mhm. Tady je elektrický vedení, jasně, nic vážného. Kámo, podle mě, když bys jel opatrně, tak to prostě přejedeš, na to nepotřebuješ. Dobrý, je to opatrné, to váši. Kámo, je to já jenom nevím, to je divný. Je to jenom tvoje volba. O, tady máme přejíždění po úzkosti, Tomáš, to si taky bude líbit. No, z toho budu mít úzkosti asi. Tady to, ale tohle je hrozně malý auto. Já jsem tady takhle jsem jezdil, jak jedu s tím smartem, tak jsem jezdil s nákladňákem, takže úplně v cajku. Nebojím se toho. Proč to tak loupí? Je to úplně v cajku, Tomáši. No, nedá se to nějak čít. Co kdybych se nechal odstřelit tím větrným mlýnem, že by mě to střelilo až na ten checkpoint? Myslíš, že by to mohlo, že by to mohlo fungovat? Dobrá otázka. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že 100% jo. Ale musel bys to odstřelit jako perfektně úplně. Jeď. Dal jsi to? Ne. Jestli tohle video dá 1000 lajků, tak natočím. Kámo, 2 lajky. Kámo, jestli tohle z toho, jestli chcete, aby jsme natočili hard skill test, dejte like a když tady bude 6,5 lajku, tak natočíme ten hard skill test s Tomášem. Nemáš zač. Podle reálně, kdybych tady řekl, když to video bude mít třeba 20 000 lajků, tak by to tady bylo. Nechci se přeflexit. Tak dej 20, kámo. Ne, to nebudu dávat, co když by to tady náhodou nebylo a... OK, dobrý lidi, když tady bude 20 000 lajků, tak s Tomášem natočíme ten hard skill test a budeme hrát do té doby, než ho Tomáš nedohraje. Nice, kámo, tak to je super. Ne, to ne, to ne, ne. Lidi, máte hodně času, tak... Kámo, jeď. Hele, Tomáši, při nejhorším... Při nejhorším bysme ho dohráli na streamu, no. To je... Já jsem byl třeba 2 cm od toho checkpointu. A nevzal to. Pěkně. Tomáši, jestli chceš dát radu, prostě to projeď. Kámo, já prostě...
Prostě normálně, udělej si online kurz, kámo. Spektátu tě. GTA skill testu, a když lidi nebudou vědět, kámo, ber si 500 korun za hodinu nebo 1000, a když lidi nebudou vědět, tak kámo řekni, no prostě to projeď. Jo, no, jako, prostě to projeď. Prostě jeď, kámo. Co je, kde je problém? Kámo, postav se a jeď prostě, jakoby, co nechápeš? A ty lidi, kámo, gas? Wow, jo. A ty lidi, kámo, wow, ještě jsem si zaplatil kurz tady u motivátora Honzy, kámo. Zaplatím si za 500 korun Skype call s tebou. Má to 53% hodnocení. To je míň než jako easy skill test, ale není to, kámo, ani střední. Hráli jsme 49% mapu a neměl jsem s ní žádný problém. Ano. Tak mi to vysvětlí. Já si myslím, že jakoby nějakých 30-40% se dá počítat, jako že to je těžký. Okay? Nebo jako že to je středně těžký. 10-20% se začíná počítat, jako že to je jakoby těžká mapa. Ale to máš i 50% se počítá, jako že to je prostě vanila. Kámo, jakože klid, jako já jsem hrál 0% mapu, jo? Jo, to je pravda. No tak jenom nespadni, dej si pozor, jestli můžu dát radu. No, kámo, dík. Kolik mě to bude stát, tato rada? 500 korun. Dobrý. 500 korun za započatou hodinu, Tomáši. Kámo, šlo to bez rychlosti, je to v pohodě. Ne! No, teď budeš padat, já ti dojedu, o co? Já na to tady rád počkám, Tomáši. Jo, rád počkám. Kámo, v pořádku, jsi hodnej, jsem rád, že jsi takový mecenář. Tomu se říká organické čekání, Tomáši. Organické čekání. Organické, jakože prostě nečekáš placeně, ale čekáš organicky. Je to tak, kamaráde, je to tak. Tak kolik bude mít tohleto video, kámo? No zatím to je na 8 minut. No Tomáši, organické čekání, není problém. Ne, jako je to pěkné, protože to je easy. Já si myslím, že ten autor by měl začít dělat ještě medium skill test, kámo, chudák autor, vem si. Já celou dobu říkám. Podle mě tohle je medium, jako. Já mu celou dobu říkám, hej, měl by si začít dělat prostě těžký skill testy a to. Jak on začne dělat těžký skill test. A pak jako, ten těžký skill test vypadá moc těžce. Kámo, co by si začal dělat prostě střední skill testy? Ne, asi. Dobrý, jsem tu, projel jsem to, jsem u check checkpointu, 18. checkpoint, bráško, ale ten autor nás vyslyšel a dělá 20-minutový mapy, kámo, bráško, seš můj oblíbený autor, musím říct. Kámo, tady je to těsně před tím checkpointem a je tady ta vrtule hloupá, kámo, teď, o co, že mě to odstřelí. A, tebe to sundalo? Ne, ještě ne, kámo, čekám, kdy mám projet. Hele, já tady na tebe nečekám, aby... Ne! Co se stalo, Tomáši? To je od začátku. To musíš projet všechny ty kužely od začátku, ne. To auto nefunguje! On to ještě dělá na schvál, abys to musel objíždět, že tam dává ty stěny. Tomáši, já bych řekl easy pomlčka medium, něco mezi. Tohle je pro mě, podle mě je tohle to reálně těžší než ta mapa, co měla 49. Jakože reálně. Ne, nemyslím si. Nechápu, jak to může mít 53, kámo. Kámo, tohle je za mě mapa, která má 50%. Jo, mimochodem, jako, kolik tak stává Marvex třeba? To nevím, proč? Protože, kámo, lidi už třeba 2 nebo 3 týdny možná si stěžujou, že jsme furt nedali Marvex versus Tomcat GTA, kámo. Pod Edge, my spolu vždycky točíme dopoledne, tak jestli Marvex vždycky, kámo, ne, Marvex je... Já jsem začal mluvit a spadl jsem, sorry lidi. Já si myslím, že s Marvexem můžeme klidně dát Marvex versus Tomcat, protože Marvex, jako když se s tím domluvíme a řekneme, že hej, natáčíme na 9, tak podle mě Marvex vstane. No, ale kámo, pak bude brečet zase celý video jako Marvex tam 9, kámo, já padám jenom protože se nemůžu soustředit. Jako... Pak řekne, no to nebyla legitimní výhra, kámo, já jsem ještě spal. Marvex ale hodně trénuje zase na druhou stranu. To je pravda, kámo. To je... A dělá přehazovačky a podobné jako věci. Já vůbec neumím tohleto. Tomáši, budeš muset přijít na nějaký stream a potrénovat si. To je jako... Kámo, posledně, když jsem byl na streamu, abych si potrénoval, tak jsem myslel, že kámo... mě z toho klepne, jako. Nebudu lhát. Nakonec jsem musel mapu čítnout, takže... Takže nevím úplně. Ne. To bylo těsný. Je to easy skill test. Ta vrtule na konci prostě mě už třeba 3x odhodila nebo 4x. Jsou tady lehce zákeřní věci. A nejhorší je, že to musíš prostě celý od začátku zase. A to je otravný, to není, že by to bylo složitý, ale trvá to hrozně dlouho, protože nechci spadnout. A pak přijedeš a schodí tě ta vrtule a jdeš znovu. Kámo, a to ještě nejseš u té části, kde je ta fakt otravná vrtule, jak jsem se zasek. Tam ty musíš načasovat 3x a je hrozně rychlá. A nebudeš absolutně vědět, jakým způsobem na to. A já mám další checkpoint. Děkuji, pěkně, ano, děkuji.
Tak, ty tady nějaký úzko ježdění. Kamo, prostě, jo, jo. Dal jsi to? Kolika ty máš check? Kamo, mě odhodila ta vrtule přímo do toho checkpointu. Nice. Stonks, kamo. Stonks, přesně. Ne, ne, nepadej, nepadej, proč bys to dělal? Dobrý. No, špatný, špatný. Tady máš jako takový to, jak jdeš po té platformě, jak máš ty dvě úzké platformy, mm-hmm. přesně jakoby na šířku auta a musíš tam udělat 90 stupňovou zatáčku. Jo, jo, jasně. Me gusta Portega Suna. Dobrý, jsem tu. Easy, easy. To by ocenila Petra, kámo. Dobrý, mám to. To máš. Gusta. To máš. Oh. Obávám se, že jsem v cíli, Tomáši. I love it, me gusta. Tomáši. Čekaj, jak jsi daleko? Jako, že, jak je to daleko? U čeho seš teď, reálně? U toho načasování, jak projedeš tou trubkou a musíš zase... Kámo, prostě co to je? Proč to nejde vidět? U načasování, jak projedeš trubkou? No hned, hned za těma kuželama prostě. Tak další. Kámo, tak to seš před tou těžkou částí, na který jsem se zastavil. Já se jezdělat, já se vzdělat prostě... snídaním. Kámo, já se prostě nemůžu, jak to, že to nejde vyjet na tu platformu. Jeď ale! Jako, co ti na to mám říct, Tomáši? Co ti na to mám říct? Kámo, jo. Kámo, když pojedu víc vpravo, tak na to skočím, ti říkám. Tomáši, to nepůjde. Kámo, věř mi, že na to skočím. O, je, tady je další vrtule. Aha. To jsem si předtím ani nevšiml, kámo, já jsem ani nevěděl, že tam je další vrtule, what the fuck. Já ti věřím. Věřím ti. Ale tam ne. Neskočíš. Kamo, já ti říkám, že tam skočím. A bude to rychlejší, než kdybych se to snažil udělat legitimní cestu. Tady dáváme střih, až dovedeš tam Tomáš, skočí. Kamo, mám to! Nice! Kamo, já jsem to jel prostě first try. Nice! Vůbec jsem se tam nezastavoval. Jo, viděl jsem. No a ty kamo, vlastně to jenom... Kamo, tady, že ne? No, tam už je checkpoint net zatím, jenom se tam nespíš zaseknout. No, to proto říkám, kamo, neseknu se na těch trubkách. Kamo, to mi neříkej. Kamo, ono se to nedá. Ono se z toho nedá vyjet? Ne. Jako fakt? Kamo, jak mám vyjet z té trubky jako? Véčko a Sko ti nepomůže? Kamo, hrabe to jenom. Ne. The next morning. Dobrý, dobrý. Nice, teď doleva. Doleva? Jo, tak už vpravo máš záterasu. Yes. Projedeš kamo, tohle je jednoduchý prostě. Klid. Dobrý. Jseš tam? Dobrý. Nice. Kámo, no a teď jenom jedeš trubkou a uprostřed té trubky vždycky na konci je takový malý skokánek, skrz ten tak třikrát skočíš, za tak dvě vteřiny tam bude zatáčka, po tý jako skočíš, uděláš hup. Jo, skokánek. Jo, to je ono. Jo. To jsem přesně myslel, Tomáši. Já jsem přesně netušel, jakoby, co myslíš za skokánek. Kámo, i s efektem. Nice. Vzal si check. Jo, takže jo, stačí, když vyjedeš jenom sem. Tady je poslední skokánek na... Jo, to je to, o čem jsi mluvil, to je až tady, jo. Ano. To jsem byl až takhle vzadu, jo. Ano, ano, až takhle vzadu jsi byl. Tak já tady šílen, čekám posledních 10 minut, Tomáši. 10 minut. Jaj bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Pohoda. Výborně. A jenom do cíle. Kámo, není možné. Bum. Počkej. Tam je check, pojďte ještě vzadu, musíš a jenom se jakoby vrátíš zpátky a tím ho vezmeš a dojedeš do cíle ještě předtím, než bude DNF. Ano, pospátku, na flex. O 15 minut pozdě, ale přece, na flex, kámo. Ale na flex. Tohle je všechno z dnešního videa, díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů, no a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau. Čau. Yeah. Every